Vítám vás u nového videa. Věděli jste, že existovalo období, kdy lidé platili za možnost sledovat deformity jiných? Dnes byste za něco takového byli pravděpodobně ostře kritizovaní, a to zcela oprávněně. Ale kdysi skutečně existovaly cirkusové kuriozity a lidé cestovali dlouhé vzdálenosti, aby viděli osoby s tělesnými deformacemi. Zaplatili vstupenku, vstoupili do stanu a pak se dívali na tragédii, kterou někdo jiný nesl jako svůj život. To, co dnes může připadat nepřijatelné, bylo v minulosti nejen přehlíženo, ale lidé se při pohledu na to smáli, avšak jen když za to zaplatili. Přidejte se k nám, když dnes prozkoumáme 10 cirkusových kuriozit, které skutečně existovaly. Číslo 10. Charles Stratton jako paleček. Narodil se v roce 1838 v Bridgeportu jako zdravý chlapeček. Jeho rodiče byli číšnice a tesař. První měsíce jeho života byly bezproblémové, avšak brzy bylo zjištěno, že jeho růst se zastavil ve věku 4 let. Ve svých 4 letech měřil pouhých 63 cm a vyšší už nikdy nebyl. V 19. století by mu jako takovému hrozila ponurá budoucnost. Nicméně osud mu přál. Jeho rodiče ho zavedli k muži jménem Phineas Barnum, který navždy změnil jeho život. Barnum rozpoznal potenciál v tomto malém, ale pohledném mladíkovi. Učil Charlese komickým vystoupením a on rychle předčil svého mistra. Barnum, který Charlesovi dal umělecké jméno generál Paleček, jej vzal na turné po celých Spojených státech. Zvědavci přicházeli s lítostí v srdci, ale byli ohromeni jeho duchaplností a kouzlem. Vystupoval dokonce pro královnu Viktorii a Abrahama Lincolna. Mezitím jeho zaměstnavatel Barnum najal 180 cm vysokou ženu Lavinie Warren, která byla již známou umělkyní. Charles se do ní okamžitě zamiloval a brzy se spolu vzali. Fotografie z jejich svatby fotografoval Matthew Brady a objevila se v každém magazínu a novinách v zemi. Novomanželé se vydali na 3leté pracovní líbánky po celém světě a Charles vystupoval před větším počtem lidí než kdokoliv jiný před vznikem televize. Je považován za jednoho z nejúspěšnějších cirkusových podivínů v historii. Číslo 9. Myrtle Corbin jako dívka se 4 nohami. Dívka se 4 nohami mnohé fascinovala. Narodila se v roce 1868 v Lincoln County v Tennessee s vzácnou vrozenou vadou. Tělo Myrtle bylo normální od hlavy až k pupíku, ale níže se rozdělovalo na 2 pánevní oblasti a 4 dolní končetiny. A to nebylo vše. Měla dokonce 2 páry pohlavních orgánů a zdálo se, že má také 2 nezávislé střevní systémy. Jeden mohl mít průjem, zatímco druhý zácpu. Opravdu fascinující. Ve 13 letech se Myrtle rozhodla připojit k cirkusu Barnum. Na pódiu nic nenaznačovalo její neobvyklé vadě, kromě neobvykle velké dolní části těla a zdeformované pravé nohy. Byla to půvabná dívka s normální postavou. Ale když zvedla své šaty, diváci stuhli v úžasu. V 19 letech se vdala za Jamese Clintona Bicknella a o rok později lékaři zjistili, že je těhotná z levé dělohy. První těhotenství skončilo potratem, ale Myrtle, která se vzdala kariéry v showbiznisu, porodila 4 zdravé děti. Jiné cirkusy se pokoušely napodobit její úspěch, ale takové dámy už nebyly k nalezení. Ovšem Myrtle, ač byla označována za kuriozitu, žila běžný život a zemřela těsně před 60. rokem svého života. Číslo 8. Fanny Mills jako dáma s obříma nohama. Z pohledu od pasu nahoru byla Fanny Mills zdánlivě obyčejnou ženou. Její celebrita však pramenila z jejich nohou. Fanny, také známá jako dívka s obříma nohama z Ohia, měla poruchu, díky níž mohly její nohy dorůstat do obrovských rozměrů. V letech 1885 až 1887 využila Fanny svého zvláštního postavení a vystupovala v takzvané dime muzeích po celém východním pobřeží, kde byly vystavovány různé kuriozity, jako třeba telata s 2 hlavami. Lidé se k ní hrnuli v hojném počtu
A to znamenalo, že Mills mohla v některých obdobích vydělávat až 4000 dolarů týdně. Přestože si Fanny Mills vydělala slušné jmění jako dívka s obříma nohama z Ohia, neměla dostatek času si ho užít. Když v roce 1888 porodila mrtvé dítě, její zdraví začalo upadat a v roce 1892 se stáhla z veřejného vystupování. Ve věku 39 let následně zemřela. Fanny Mills byla produktem své doby. Na základě nesprávně interpretovaného zdravotního problému vystupovala v dyme muzeích, kde alespoň dostávala zaplaceno za pohledy plné úžasu. Číslo 7. Robert Huddleston, známý jako lidský poník. Robert Huddleston pravděpodobně trpěl vážným vrozeným postižením, často označovaným jako deformace zadního kolene. Podle většiny záznamů nemohl Robert stát vzpřímeně a dokonce ani používat berle. Proto žil a pohyboval se na všech čtyřech. Přestože vypadalo, že trpí ochromujícím onemocněním, Huddleston vedl nesmírně aktivní život s obdivuhodnou pracovní morálkou. Robert Huddleston se narodil v roce 1895 poblíž města Excelsior Springs v Missouri a většinu svého dětství strávil pomáháním na rodinné farmě, dojil krávy, nakládal dobytek a sklízel úrodu. Během svého mládí pracoval jako voska pro lesníky, tahal stromy a dřevo na voze na vzdálenost 18 km denně. Aby si ochránil ruce před kameny a větvemi, připevnil si na ně malé dřevěné bloky z kůží. Nakonec Huddleston objížděl Severní Ameriku s cirkusem Toma Mixe a jeho vystoupení se většinou skládala z ukázek síly kombinované s neobvyklou pružností. Podle legendy mohl svou pravou nohou přehodit člověka přes rameno jako balík dřeva. Číslo 6. Gumový muž Felix Weary. Felix získal přezdívku Gumový muž díky své schopnosti natahovat svou kůži a ohýbat prsty stejně dozadu jako dopředu. Skutečně mohl natahovat kůži na každém místě svého těla, což bylo způsobeno stavem zvaným Ehlers-Danlosův syndrom. Toto onemocnění způsobuje, že kůže je výrazně pružná a postihuje kůži, klouby a stěny krevních cév, čímž je kůže mimořádně elastická a může se natahovat do všech směrů. Díky tomuto neobvyklému onemocnění se mohl Felix objevovat na mnoha show Barnuma a Baileyho. Takový talent by dnes mohl být v některých situacích užitečný, například k vylekání lidí v barech nebo při čekání ve frontě v supermarketu. Není však pochyb o tom, že účast v kuriozní show pro něj byla pravděpodobně nejlepším způsobem, jak vydělat na živobytí. Zdá se však, že největší otázkou je, zda byly tehdejší parádní show využívající lidi jako Felixe pro zisk, nebo zda skutečně poskytovali dobrou práci těm, kteří by jinde práci nenašli. Číslo 5. Stefan Bobrovský, muž s lvým obličejem. Kdyby se tento muž narodil v dnešní době, byl by oslavován jako největší hipster. Bobrovský trpěl syndromem vlkodlaka, ale vědci to později pojmenovali jako hypertrochosis. Hypertrochosis je dědičný stav, který způsobuje nadměrný růst chlupů na těle. Když byla Stefanova matka těhotná, byla svědkem toho, jak jejího manžela snědl lev. Tuto událost vinila z jeho nemoci. Když mu byly 4 roky, byl objeven v Evropě a většinu své kariéry strávil cestováním po tomto regionu. Přesto si našel čas i pro vystoupení v Americe, kde samozřejmě vystupoval s Barnumem a Baileym. Stefan nebyl jen zvláštní svým vzhledem, ale byl také mimořádně inteligentní a mluvil 5 jazyky. Říkalo se, že si vážil své vrozené odlišnosti a příležitostí, které mu přinesla. A když o tom přemýšlíme, byl to pro něj moudrý a optimistický postoj. Podle jednoho přítele chtěl být zubařem, ale práce v freak show byla finančně výhodnější. Později se přestěhoval do New Yorku v roce 1920 a rychle se stal oblíbenou atrakcí na Coney Islandu v Dreamland Circusu. Stefan se vrátil do Německa a v roce 1932 podlehl srdečnímu infarktu. Číslo 4. Chang a Eng, thajská dvojčata. Když mluvíme o legendárních vystupujících, tito dva jsou nesporně nejznámějšími siamskými dvojčaty všech dob. Narodili se v Thajsku v roce 1811 a objevil je britský obchodník, který jim pomohl dostat se do Ameriky. K
kde vystupovali v takzvané freak shows. Po vydělání značné sumy peněz v cirkusu se rozhodli odejít do důchodu a koupili si nemovitost v Severní Karolíně. A jako mnozí bohatí lidé té doby také vlastnili mnoho otroků. Oženili se a dokonce žili ve dvou oddělených domech, přičemž bratři se střídali každý týden mezi oběma domy. Celkově měli mezi sebou 21 dětí. A jako mnoho siamských dvojčat, Chang a Eng zemřeli jen několik hodin od sebe, přesněji řečeno 2,5 hodiny. Číslo 3. Isaac Sprague, živoucí kostra. Isaac Sprague se narodil v roce 1841 a byl nejzdravějším dítětem široko daleko. Ve věku 12 let si jeho rodiče všimli, že dramaticky zhubnul, což bylo pro chlapce jeho věku příliš brzy na to, aby se měnil jeho metabolismus. Jeho matka i otec byli zdraví a tak netušili, co ho postihlo. V 18 letech už přestal ztrácet na váze a jeho hmotnost klesla na pouhých 19 kilogramů. Přesto potřeboval vydělávat a tak v roce 1865 potkal Barnuma, který ho přesvědčil, aby s ním podepsal smlouvu za $80 týdně. Těch $80 tehdy odpovídalo dnešním $1,320. Slušné peníze za nevelkou námahu, ale za cenu denního ponižování. Díky vystoupením a jeho světové proslulosti se lékařská komunita začala zajímat o jeho případ. Lékařská fakulta Harvardu mu dokonce nabídla $1,000, pokud by jí po jeho smrti umožnil prozkoumat jeho tělo. Někteří členové jeho rodiny odhalili, že poslední 3 roky svého života žil v extrémní chudobě bez jakéhokoliv příjmu. A i přes přijetí peněz od lékařské fakulty Harvardu nikdo neví, co se stalo s jeho tělem po jeho smrti. Číslo 1. Suzy, sloní dívka. Suzy, přezdívaná sloní dívka, trpěla v dětství nemocí zvanou ichtyóza. Její kůže rychle zhrubla, nabrala šedivý odstín a začala se odlupovat, což jí dalo vizuální podobu sloní kůže. Suzy zažívala emoční útrapy kvůli posměchu a izolaci ze strany svých vrstevníků. Zatímco ostatní děti si v létě hrály ve vodě, ona si přikládala k rukám led, aby se ochladila. Její kůžní stav jí znemožňoval potit se a i když na ní děti ukazovali prstem a smáli se jí, Suzy neplakala. Ne proto, že by byla silná, ale protože fyzicky nemohla. Ačkoliv to zjevně nesnášela, její situace jí umožnila účinkovat v několika vystoupení podivínů ve 20. letech. Přestože byla plachá a nerada se předváděla, čekal jí obrovský úspěch a během své kariéry vydělala hodně peněz. Dokonce získala místo u Ringling Brothers, což bylo v té době vrcholem kariéry v tomto odvětví. Pro lidi účinkující v těchto představeních to byl čistě biznis. Pro ně to byla otázka, kolik mi zaplatíte za to, abyste se mi mohli posmívat. Tak to je vše pro dnešní video. Děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.